What would be the best way how to introduce works from the studio of each young artist? V podstatě jsou to fotky, které jsem vytvořil, aniž bych použil to, co Flusser nazývá aparát. In what these young people are interested in, what are their heroes, who are they related to, what's important for them. Tak jsou tady vystavené vizitky, které jsme různě dostávali s kamarádkama po barech. Od neznámých mužů, co se chtěli seznámit s nějakým podivným účelem a použili k tomu svoji pracovní vizitku, prostě s uvedenou pracovní pozicí, což mi přišlo velmi zvláštní. We gave each student a task. He was about to search for artist that is interesting for him and his work is somehow related in ways that they work or in ways that they think about their own work. A v této věci vlastně spolupracujeme tím způsobem, že vidět je jenom jeho věc, ale i přesto je vlastně tady všude v celé galerii přítomná jakoby moje část té spolupráce, která je vysílaná právě na FM vlnách. They could have choose someone who would be controversial for them, but in the end, no one went this way, and all of the people choose artists that somehow positively influences them or give them some positive feedback. Takže je nějaký nevyřešený vztah s rodičama a přímo s městem. A to je důvod, proč jsem si vybrala Vasila Tamanov s nějaký docela starší práce. Working on the contents together, maybe something that there is a kind of dialogue between artworks. Celkově zabýval jsem se jakoby polapením jeho obsese nějaký. Dále pak v tom zkoumám jakoby vlastně podstatu videoartu, videa. Yeah, could have been a cooperation, could have been they could have take a particular part of the artist's work and create something new out of that. A takže ty pohlednice byla taková jako jasná cesta, jak ty lidi jako nejlíp propojit i vlastně jako vzájemně, udělat takovou jako síť těch lidí po té republice. I think in some works it really worked this way. The work is emerging one to each other. Others are two installations communicating with each other. Vlastně oba dva se dotýkáme nějakých náhodných principů nebo nějaké náhodnosti. I mean it's so different, but most of the people choose one of one generation older, and I think you can see that they deal in a different way. Maybe I have the idea that they may be somehow a little bit lighter and more into technology and find an image just out of the contemporary moment.